Já vás vítám u dalšího komentovaného Let's Playe opět ze hry OMSI 2. Vítejte u něj. Já dneska to videjko natáčím ve čtvrtek a nevím, jestli se mi to podaří vydat do pátku, aby to bylo v týdenním intervalu od toho minulého videjka. Budu se ten interval snažit co nejčastěji dodržet, ale nic vám neslibuju. Protože najít si prostě volný odpoledne, natočit to, sestříhat to, vyrendrovat, ještě nahrát na YouTube a dopsat k tomu ty popisky pod video, no prostě do pátku to asi nestihnu, takže možná tohle videjko sledujete v sobotu, za což se omlouvám, mělo být páteční, tak proto vám doporučuji přihlásit odběr tohohle z toho kanálu a zapnout si také funkci zvonečku, abyste nezmeškali žádné video, který vydám, protože někdy prostě video se nepodaří vydat dle termínu. Třeba jako tohle to. Takže, my se dneska nacházíme na mapce Velké Opatovice, Knínice u Boskovic. Prostě pro nás zkráceně Velké Opatovice. Je to česká reálná mapka z okolí Brna v Jihomoravském kraji. A my na ní pojedeme linku 251 a ta z Velkých Opatovic do Knínic. Linka má 24 minut, ale my dneska pojedeme trošku zkrácenou verzi. To vám hnedka ukážu, když si tady rozevřem jízdní řád. Takže linku 251, to je jediná, co na téhle mapce zatím je. Pojedeme pořadí druhé a už nám to tady naběhlo, takže my pojedeme v 7.09 z Velkých Opatovic do Knínic, ale nejedeme přes Borotín, protože tohle je ten ranní spoj. A třeba ty další, co jedou z Velkých Opatovic, tak už právě přes Borotín jedou. A potom až zase ty večerní spoje, tak ty už tam nezajíždějí. Třeba tenhle ten, takže tenhle bereme my, super. Takže normálně linka trvá 24 minut, ale s tím, že my do Borotína nejedeme, tak si to zkrátíme na 19 minut. A s tím souvisí i to, že se musíte do té kasy zadat trošku jinačí, jakoby, myslím, trasa nebo směr. No, tak abych tady nežvanil dlouho, tak ještě jsem neřekl jednu věc a to je ta, že tady dneska jedeme s autobusem Karosa C954E a konkrétně tenhle ten model udělal do OMSI Marty 515 a určitě v popisku videa budete mít mapku s autobusem ke stažení a máme ho tady v repaintu společnosti Bodos a mám tady dokonce, podívejte se, mám tady dokonce i brněnskou SPZku. Protože máte tam na výběr ještě S-ko a H-čko, tak myslím, že ani jedna se tady do Jihomoravského kraje nehodí. A mám tady dokonce i takovou tu nálepku, že to podporujeme dopravní, ne dopravní podnik, blbost, IDS-ka, no, integrovaný dopravní systém Jihomoravského kraje, což můžete vidět všude i na těch zastávkových cedulích. My se už rovnou podíváme do kabiny autobusu, protože karoska tak se startuje dost dlouho, protože musíte natáhnout vzduch, takže my rovnou nastartujeme Ečkem elektroniku. Počkáme zase na kontrolky, až začnou, jo super, Mkem motor. Už nám běží, tak. Ještě co se dlouho zapíná, tak je kasa, takže tímhle s tím tlačítkem. A hned vám řeknu, proč jsem tohle to všechno udělal, takže. Tady nám takhle blikají kontrolky prvních a druhých dveří a s tím souvisí to, že tady tímhle s těma dvěma tlačítkama, tak se přepnete, tak to jsou, jaký je vzduch v brzdách a zatím tam je jenom 4,5 baru, takže je to dost málo a proto blikají i ty kontrolky, protože zatím je toho vzduchu tak málo, že nemůžete otevřít ani dveře. No. Takže my musíme počkat, až se nám natáhne vzduch, což je něco kolem asi 8 nebo 7 barů. A potom teprve jakoby je autobus uspůsoben k jízdě, protože když bych se teďka rozjel, tak to začne tak hrozně pískat, no. A ani byste neotevřeli dveře, no. Kasa tak už nám naběhla.
Abych to upřesnil, tak tohle je kasa USV24C, kterou, myslím, že jo, tady je to napsané, USV24C verze 3.02. Tu dělal taky Marty. A můžete ji vidět třeba tady právě v karose a ještě v sorkách, tak tam je taky. A tady u karos musíte zadat ještě takovýhle zadávací pin, což je 1, 2, 3, 4. Číslo řidiče je 3, ne blbost, 4, 3, 2, 1 a pin je 4x5. Kdybyste tohle nevěděli, nebo byste chtěli vědět větší část od něco o té kase, tak je všechno v readme, takže si to můžete přečíst. Tak, číslo turnusu je 251.00, to je vždycky, protože tady je jediná linka. Tak, už se nám to tam šrotuje. A číslo linky, neboli přesnějc by tam měl být trasa nebo směr, tak když bychom jeli z Velkých Opatovic do Knínic a nejeli bychom přes Borotín, tak tam dáme normálně 0,1, ale my ten Borotín objíždíme, takže tam musíme zadat 0,3. Tak, teď už to tam máme a dáme zruš. Tak, už je to tady. Teďka, když se tady podíváme, takže Knínice u Boskovic přes Velké Opatovice autobusová stanoviště, to jsme teďka, další je Závod, Cetkovice železniční stanice a víc ne. No rozhodně tam Borotín není, protože když bychom se podívali, tak tady v těch deskách se podíváme na jízdní řád a můžeme vidět, že tady přes ten Borotín opravdu nejedeme. Když se přepnu ještě takhle zvenku, tak tady můžete vidět, ukaž mi to. Tady vidíte trojku, tak to je právě z toho důvodu, že jsem tam zadal 0,3. Nevím proč, ale funguje to tak. Když bych tam dal 0,2, tak tam bude dvojka. Teďka už nám tady přijel autobus, tak já to rovnou řeknu. My tady totiž nemáme normální AI list, ale máme tady AI list, který autor semka do mapy přidal. Je to AI list číslo 4. A jak bych to řekl, no, prostě vám tady nabízí, že si můžete tam dát několik různých typů těch AI listů a jeden z nich je i s karosama, že vám tady jezdí, jak bych to řekl, no, jako ty ostatní autobusy, že vám tady jezdí karosy. No a právě proto jsem vzal karosu, aby to sedělo takhle všechno, že všechny autobusy, které tady na mapce budou, tak budou právě karosy od společnosti Bodos. Akorát jediná chybka, kterou tady opravdu mají, a je to taková trošku škoda, ale nevím, nepodařilo se mi přijít na to, jak to udělat. Nebo to, že tady ty rolety, které tam máte, tak jsou takhle vytažený mimo ten autobus, tak to vypadá tak trošku vtipně. No. Tak, náš autobus, tak ten už je taky skoro připraven k jízdě. Máme to tady hezky napsaný. Knínice u Boskovic. A teďka myslím, že už máme i dostatek vzduchu, 9,4, no, takže kaš, dveře se nám otvírají, krása, o, to jsem ani si nikdy nevšiml, že to tady má takhle podsvícení uvnitř. A někde, když je zavřu, tak se to vypne. Tak to vypadá dobře. Máme 3,6 minuty, ty desetiny čárky mě tak vždycky štvou. No, nikdy nevíte, kolik vlastně tam je. No to je jedno. Tak, co tady je ještě? Tak tohle to je venkovní teplota. Teplota oleje. Nevím, tohle to je, kolik máte nafty. Tady je to, ty, no, bary v těch. V brzdách a tady je napětí baterky. Tak, a tady máme čas. Dobrá. Takže. Já jsem to ještě neřekl, ale tady, což je taková zvláštnost, máte vymodelovaný řidičák nebo průkaz, který se vkládá sem do tachografu, který vám hlídá, abyste neodjeli moc hodin najednou, že musíte mít přestávku a mezi tím se vyspat. No. Bohužel tohle v OMSI tady nefunguje, což je taková škoda, ale hold, co s tím neděláme. Já nevím, to, jestli to všechno stihnu odvykládat, než bude muset odjet. No. Tady jsou varovné blinkery, tyhle dva tlačítka nebudeme řešit, tohle to jsou mlhovky, přední a zadní, vyhřívání zrcátek a tady máme
svícení u řidiče. Tohle se tlačítko je dvoupolohové, v první poloze, tak teďka nic. Teďka nám tady v kabině nic nesvítí, ale když otevřu dveře, aha, tak to svítí. A když je zavřu, tak se to zase zhasne. To je na to, když prostě pojedete a budete prodávat jízdenky, tak abyste na to viděli. V kabině pro cestující nám nesvítí nic a na to jsou udělány tyhle ty dvě tlačítka. Čups. Tohle to tak vám dá tady takhle ten noční režim při nějakých večerních jízdách a tenhle ten svítí naplno. Tak, tohle je ke kase, tohle vám posvítí budíky, všechno vidíte, rozdíl a tady je něco k... neřešíme. Tohle jsou dveře a tady je topení. Takže 14 stupňů, tak trošku zatopíme, ale fakt jen mírně. Jako je podzim, no ale. Tak. Dobrý. Tak, takhle dvířka. Jízdenky, tak ty se vlastně řeší celkově přes kasu. Normálně vám tady vyjíždí takový ten bílej papírek, jízdenky, OMSI a takový blbosti, ale když jsme v Jihomoravském kraji, tak jsem udělal speciální jihomoravský jízdenky, které si tam fakt takhle tisknou. Tak když dám třeba tu první za 20, tak vidíte, máme jízdenku Jihomoravského kraje. Je to krapet rozostřený, ale tak není to profi. Přemýšlím, jestli ještě něco. Karosa, tak jediný co, tak trošku co mi na ní vadí. Jinak ten autobus mám strašně rád. Rozhodně do českého prostředí ideálka, prostě do Dolních Kounic nebo i sem. Prostě autobus na meziměstské linky a to, že má ruční nebo manuální převodovku. Tak. Já teda si dám takhle nějaký hezký pohled, aby jsme viděli na jízdu. No, třeba takhle. Elkem si rožnem světla. Dvojkou odbrzdíme. A fičíme na zastávku. A nefičíme, protože nemáme zařazeno. Aha, takže si musíme ještě zařadit. Je to tam. Tak, teďka už jedem. Tak. Ten autobus se jede za ráma, tak je AI linka, která přijela z Knic a tady ve Velkých Opatovicích končí. S tím, že když už tady máme kasu a máme na ní takový fashion jízdenky, tak tady budeme prodávat i jízdenky. Takže se nám krapet zdrží tady tenhle ten nástup. Takže určitě počítám s tím, že prostě budeme mít nějaký to zpoždění. Nikdo? Někdo chce. Ještě starý 50 koruny. Tak. Jinak tady máte 1 a 0, 0, tak to má být, že tam jako je to stovka. Jo, prosím tě, neřvi na mě. Dobrý den. Tak si domluvte, kdo bude mluvit, ne? Tak. Už jste to všichni? Jo, dobrý. Tak, super. A jedem. Tak, máme stále zařazenou jedničku. Je to z toho důvodu, že teďka tady pojedeme dost pomalu, protože se musíme vytočit ve velice ostré zatáčce. Když dám takhle nějaký ten pohled, tak se můžete podívat, že opravdu ostrá je. Autobus a linky nám zmizel. O, tak to jsem vybral pěkně. Jo, a zapomněl jsem přeřadit. No, s tím řazením to bude fakt zajímavý teda. Tak, 30 je tady povolená, tak to nebude moc štvát. Jo, teďka si možná říkáte, že se mi to hodně seká. Autor v Rhythmic mapě psal, že mapa může být krapet náročná. Já jsem se snažil nastavit nějaký co nejlepší nastavení grafiky, aby to aspoň trošku jelo na nějakých aspoň, nevím, rozhodně 30 to není. No to bych jako chtěl asi moc, kdyby to mělo 31 fps. Dneska to hold nebude úplně plynulý, za což se fakt omlouvám. A tak vy to snad pochopíte. A když ne, no tak třeba nějakou jinačí mapku můžeme zahrát příště. A rozhodně mi do komentářů nepište, jakou mapku mám zajet, já jich mám stažených celkem dost. Takže pokud zrovna nejedu vaší oblíbenou mapku, tak nebojte, ono na ní časem dojde. Všiml jsem si komentáře o Vsetínu.
Já nevím, když jsem tu mapku posledně instaloval, tak jsem měl nějaký krapet problém, že jsem tam nechtěli načítat objekty, nebo mi tam něco chybělo. Takže Vsetín, to asi ještě chvilku ne, to ještě potrvá, než já se na to podívám. A něco od tam zajedu, nějakou linku, to budu muset ještě popravovat. Vím, že Vsetín vyšel teďka nedávno, nějaký rozšíření té mapy bylo. Takže uvidíme Vsetín později určitě, jako za nějakou další dobu. Tak, co pán, ten jede s náma, tady ten? Halo pane, máme pro vás stavovat? Ne, pán ne, takže pán ne, ale na kase, teďka se podíváme, tak vidíte autobusové stanoviště, opatrujte závod, a když zmáčknu klávesu Q, tak se mi to posune. Takže nevím, proč mi to tady nehlásí, protože mapka má hlášení. A dokonce jsem si to četl i v readme, že pokud chcete, aby vám hlásila karosa, tak si musíte hlášení vložit do složky s autobusem MAN SD202, což jsem udělal, a ono to stále prostě nechce fungovat. A nehlásí to. Tak nevím, no prostě dneska to bude bohužel bez hlášení. Tak, tady ten kopec. Jo, tak to já možná hodím asi spíš dvojku, aby jsme to vůbec vyjeli. Tak, prosím, vyjeď to. Super, tak jsme za kopečkem. Takže autobus se teďka bude krapet rozjíždět, tak mu tam hodíme rovnou trojku. Řekl jsem, že chci trojku, ne? Tak, čtverku, a už tam může být taky. Tak, nemůžem to tady, což je trošku škoda, no. Že tady linka 251, tak ona tady má ty úseky mezi těmi zastávkami delší než v dolních koncích, kde to máte fakt pár metrů. Tady je to nějaký ten kilásek, ale máte to tady strašně klikatý ty silnice, takže tady prostě 90 asi ne, protože jinak byste skončili ve škarpě. No, třeba zrovna tady, když hodím dálkovky, tak můžete vidět, že tady už se někdo vymlel, má tady křížeček. A proč se blikal? Teďka nás tady potkává opět trať, kterou jsme na minulý zastávce byl přejezd, tak to je furt ta stejná trať, ona vlastně Cetkovicemi prochází, tam se za nimi otočí a teďka pokračuje sem. No a vlastně příští zastávka, no, to je Cetkovice železniční stanice, takže my vlastně, neříkám, že celou dobu, ale myslím, že většinu vlastně pojedeme podél tady té trati. A tam v Cetkovicích, tak tam budeme mít zastávku u té stanice, která je krapet dál od té vesnice, že to není tady jak ve Velkých Opatovicích. Tak, odbočujeme doleva. A kdybychom jeli takhle rovně, tak bychom jeli do Borotina, což samozřejmě nechcem. Super. Já si možná necháme tam ještě chvilku tu čtyřku, až se dostaneme na nějaký trošku rovnější úsek. Nestěžujte si. No. Tak vlastně u Cetkovic, tak tam je ta železniční stanice, taková malá zastávečka, tak u ní je přejezd. A vlastně pak už se s vlakem uvidíme až na konečné, což je v Knínicích. No, vlastně. Tak, teďka valíme 70. Svištíme, fakt že jo. Zpoždění, no myslím, že je to zatím v mezích, na těch meziměstských linkách se to zase tak asi nebere na sekundy přesně. Ale zase dobře, že tady vlastně nemáte žádný semafory, takže nic takového, snad kromě přejezdu, ale tak tady ten, jo, vlak tady opravdu jezdí takový malinký motoráček, řada 810, každý tomu říká po svém. Hele, načte se mi ta mapa, nebo pojedem po bílým? Dobrý. No jezdí tady řada 810, takový ty malinký červený motoráčky. On tady jezdí, bohužel on jezdí jakoby v jináčí době, než jsou ty linky těch autobusů. Takže my jsme z Velkých Opatovic vyjížděli 7.09 a vím, že tam ve Velkých Opatovicích on jede kolem té 7.
kolem toho přejezdu, takže s tím jsme se minuli. Takže do příště se pokusím vykoumat, který spoj jede tak, že se potkáme i s motorákem. Tak. Teďka budeme odbočovat opět doleva. Když bychom jeli doprava, tak tady můžete vidět ceduly, je na Borotín. A doleva jsou Cetkovice. Tak já odbočím, zařadím něco nižšího. Tak mu tam asi nic nejede. Vypadá to, že nám tam stojí nějaký pán. Tak mu bude muset zastavit, protože tady je zastávka na znamení dokonce. Tak. Nedivte se, že pán prostě stojí jen tak tady u stromu. Ta cedule je normálně tady, na druhé straně. Takže tady ušetřili krapet soudruzi jen na jedné zastávkové ceduli. A zase klávesové si posuneme zastávku. Tak, rozjíždíme se na trojku. Je to asi krapet pomalejší, ale mě se nechce třikrát přeřazovat, kdybychom se rozjížděli na jedničku. Už nám to leze vejš, takže řadím dál. O, teď jsem to krásně zvládl. Proti nám nějaká Fabie. Fakt super. Nemůžu si stěžovat, akorát na to, že se to krapet víc seká, no. Ale tak. Vy to snad nějak přežijete. Tak já tady celou dobu žvaním vlastně o ničem, ale nebojte, nebude to celou dobu. Konečně se teďka dostaneme vlastně k tomu, co jsem tady celou dobu chtěl říct. Linka 251. Tak my ji tady máme v trase Velké Opatovice Knínice. Trasa trvá 24 minut, ale když vám teďka tady promítnu mapu Jihomoravského kraje, respektive jejího integrovaného dopravního systému, tak můžete vidět, že linka 251 začíná v Jevíčku a končí ve Skalici nad Svitavou. A celá ta linka tak má hodinu a nevím, jestli autor plánuje tuhle tu trasu protáhnout, že bychom měli do OMSI hodinovou linku. To fakt netuším. Uvidíme, třeba se nějaký změny dočkáme. Zatím máme vlastně jen tuhle tu část. A já si myslím, že to asi pro zatím stačí. Když by byla delší, tak může být i delší. A jinak teďka v Cetkovicích, tak vlastně na té zastávce, tak tam je takový přestupní uzel, protože vím, že tam jezdí linka 290 nebo něco takového. Takže tam je takový přestupní uzel a jezdí to tam jakoby do jináčích obcí, že tady je takový přestupní uzel, takže tam by se mělo správně čekat na přípoje. Takže uvidíme, jestli tam my na někoho budeme čekat nebo někdo na nás. Nějaká karosa tam stojí. Opět AI verze s vytaženými roletami až nad střechu. A jestli se nepletu, tak to myslím je linka 290, vydržte chvilinku. 290, jo, tak linka 290 má tady právě konečnou v Cetkovicích. To jsem trošku přepálil s tím brzděním. Aha, my jedeme do kopce. No, to jsem si teda hodně špatně najel. Tak já tady hodím ručku, aby nám autobus mezi tím neodjel. Tak, bude chtít někdo z vás jízdenku? Ne. Tak, super. Půl minutka zpoždění, já už asi vypnu to topení. Máme 19 stupňů, tak ať se zase tady nepřipečem. Dobrý. Tak, tady je karoska C954 jako AI verze. To poznáte podle toho, že tady má vytažený rolety a tady vzadu nevím proč, ale nějak jako jsou divně udělaný světla. Že tam jako nesvítí to červeně, ale bíle. Tak to fakt netuším. Tak jo. My tady máme vzadu co? My tady máme normálně červený světla a máme tady maximální rychlost 100 km za hodinu. Tak to můžeme rozparadit až na stovku. Tak teďka se budeme, já tam hodím jedničku, aby jsme se do toho kopce rozdělili. A teďka
Vidíte, počkejte. Tak a teďka odbrzdím. Protože by nám tak ten autobus mohl sjet dozadu a nabořili bysme někoho, kdo stojí za náma, což rozhodně nechcem. Tak. Jedem v roce 2012, takže teďka můžete tady vidět, tady jsou... O, pěkný bagr tady je, to jsem ani nečekal, že to bude vypadat tak dobře. No, no vidíte, teďka nám to tady zjelo dozadu. A, tak tady je kámoš na lince 251, nebo já ti uhnu. Tak, nevezmem to, no, dobrý, nevzali jsme to. Tak, přeřadíme. Tak, teďka už jdem z Cetkovic pryč do Světla a potom nás čeká ještě Šebetov a pak už budeme v Dínicích, takže paráda, půlka cesty za námi. Tak, já zase přeřadím. Takže jsem vlastně předtím, než jsme vyjeli do Cetkovic, tak jsem vlastně mluvil tady o lince 251, o její plný délce. A teďka se dostaneme k autobusu, který je mnohem obsáhlejší než vlastně jakoby sakra, tak se rozjeď, než mapka. A vím, že Marty 515 tak se podílel na tvorbě nebo modelování i dalších karos. Do OMSI, třeba těch do Prahy, 951 dělal, aspoň částečně i ten Kloubák, 961, takže Marty to prostě ke karosám to on patří. Ajajaj, tak já ještě možná přeřadím, ale vlastně už nemusím přeřazovat, protože jsme už ve světle, takže to bych mohl zase třeba brzdit. A vypnu dálku, když jdu do obce. Tak, zastávka tady tak je u Coopu zdejšího, takže takový nenápadný místečko tak trošku. Tak, tady přibrzdíme, pánovi, chci tady vystupovat, tak mu tu radost uděláme. Jsem možná zastavil trošku daleko, ale vás je víc. Dobrý, tak. Jedeme dál. Ze té světle tady moc neuvidíme vlastně, protože tady hned za zatáčkou už vlastně skoro vesnice končí. Nějaký věci k autobusu, já přemýšlím, co by mohlo být tak zajímavý, co by vás mohlo během jízdy neunudit k smrti. Tak já to vezmu možná nějak postupně. Ještě to chce přeřadit. Tak jsem tam hodil teďka pětku, tak by to mohlo být chvilku v klídku. Sakryš, co je? Tak. Autobus, tak uvnitř tak je celkem 49 míst k sezení. Což se na tyhle ty dlouhý meziměstské linky hodí, když si můžete sednout. A kapacitně to myslím je úplně akorát tady. Takže nemusíte se bát, že by tady bylo žižkote, držte pusy, já chci taky něco říct. Hele, tak jestli chceš, abych vozil dobytek, tak na to si asi pořídím něco jiného, ne, než autobus. Ups, to jsem teda fakt nevymyslel. A tady je zrovna plná čára. Asi k tomu mají dobrý důvod. Teďka můžete... Tohogo. Uřídit to tady v těch ostrých zatáčkách není sranda. Teda ten řídí. Řídím, no, tak jak umím nejlíp, no. No, 49 míst k sezení a 39 míst k stání. V tom si je to tak, že prostě, a děláte, co děláte, tak vám tam prostě nějaký cestující vždycky stojí. Já teda, být cestujícím, tak si sednu. Jako řidič si sedím, takže pohodička, klídeček. Zase vůbec, tak musím přibrzdit.
autobusy Karosa vlastně tak dneska už na meziměstských linkách skoro neuvidíte, nebo když tak jen výjimečně. Jejich štafetu, no teďka brzdím trošku motorem. Jejich štafetu vlastně převzali autobusy Iveco Crossway a Sorky. Je to z toho důvodu, že vlastně výroba Karos tak byla vlastně ukončena, protože poslední verze Karosy tak splňovala emisní normy Euro 3. A pak vlastně už přišel na řadu právě Crossway. Takže ten tam teďka jezdí, ten bohužel do OMSI zatím ještě jako udělán, ano, Crossway do OMSI je v beta verzi 0.7. Je to vlastně krabice na čtyřech kolečkách, který nenastupují lidi. Vlastně skoro nic tam není udělaný na ní, takže ten vlastně v OMSI bych řekl, že není. Je udělaná akorát Sorka. Protože Karosa je vlastně z takového trošku staršího období. Většinou Karosy, tak když byste s ní chtěli jet trošku nějak podle plánu, tak je to většinou rok 2000 až 2005 většinou. Takže když tady jedu 2012, tak je to kapet už později. Ale stále ještě v některých dopravních podnicích je a jezdí jako záložák. Ale opravdu dneska s ním je to už skoro rarita. Vezměte si, že máme rok 2018, a taky musíte vzít v potaz, že prostě ty autobusy mají nějakou svou životnost prostě, no. Takže ty autobusy prostě nejsou takový, že by prostě do nekonečna mohli jezdit. Jednak z toho, že už nesplňují emisní normy, a jednak z toho, že se vlastně rozpadají. Protože oni za tu dobu, co prostě na těch linkách jsou nasazený, těch kilometrů fakt nalítali. No. Tak, teďka tady máme Knínice u školy. Tak tady si dávajte bacha, protože ta zastávka je na znamení. A ona ta zastávka je taková hodně nepřehledná tady hned za tou zatáčkou. Tak, tady musím prosím brzdit. Tady na tomhle tom betonovém ostrůvku, tak přesně zde máte zastávku. Zase ušetřili ceduly, je jen na protější straně. No. No, teďka to pískalo, jsem ještě nedovřel dveře a už jsem se rozjížděl. Další zastávka je Knínice, obecní úřad. Tak to je ve středu vesnice a pak je u železničního přejezdu, což je jakoby pro nás konečná, ale v reálu ne. Autobus, tak vlastně motor je od společnosti Iveco. Víc jsem si teda k motoru nezjišťal, než to, že je od Iveca. Převodovka, tak máme převodovku ZF6S1600. Je 6-stupňová. A opravdu, když tam zahradíte ten šestý stupeň, tak fakt z toho tu stovku vymáčknete. Ta Karosa je toho schopna. Spíš na to mít udělanou mapu, abyste mohli nějakou tu rovinku najít. Sami jste viděli, že jsem vlastně furt z těch zatáček lítal do protisměru. Autobus, hele, tam před námi nějaký stojí. Hele, co to jako bylo? No. Pán tady chce vystupovat, tak mu tady zastavíme. Asi s námi i paní chce nějaká nastupovat. Ne? Nechce? Tak my teda pokračujeme dál na naši konečnou. Tak za náma čekají auta. No jinak teda nevím, jakou má Karosa spotřebu, to jsem teda nezjistil, ale jakoby nádrž,
Nádrž je dělaná na 350 litrů. Kdybyste někdo do těch do komentářů dolů napsali, někde zjistili spotřebu karosy, tak bychom možná mohli dokonce i spočítat, kolik bychom na to ujeli kilometrů v reálu. By mě to celkem zajímalo, třeba jako, jestli prostě ty autobusy musí tankovat denně, nebo jednou za týden. No, zajímavý. No, a počkejte, nakonec videjka, já vám tam zas ukážu takový technický údaj, který během jízdy fakt nejdou udělat, jako jsou délky autobusu. Tak. Tady vidíte kolegu z AI verzí. Já nevím, kde tady ta zastávka přesně, tak já zastavím tady někde u těch kolejí, když je to u železničního přejezdu. Vyskočil nám jízdní řád, vidíte, všude bylo OK, rozdíl byl většinou tak kolem té minutky až dvou. No, holk, když řadíte, tak to nejde úplně plynule. Tak jo, já tady zavřu dveře, ještě vám ukážu jednu takovou věcičku. Když se přepneme zpátky semka, takže dáme menu, to poslední, tak dáme stovku. Tak by se nám tam mělo napsat služební jízda. Máme to tam krásně. Takže služební jízda. A teďka, když tady máme takový hezký pohled, tak autobus, jeho délka je 11 990 mm, takže skoro 12-metrová verze. Šířka autobusu je 2,5 metru, takže standard. A výška je 2956 mm. Autobus není žádný drobek, jeho váha je 18 tun, takže to není jak vaše osobní auto, takže když to chcete rychle zabrzdit, tak se vám to většinou moc nepodaří. No, karosu, tak já jsem na to zapomněl na začátku, tak vám to řeknu aspoň takhle na konci, zbytečně s tím zase protáhnu videjko, tak si tady můžete takhle otevřít tady poklopy, nebo jak to říct, no tady ty věcičky. No, tady máte fototexturu motoru, tady máte něco i vymodelovaného, ale není to nic moc. A tady máte, myslím, i nádrž. Tak to zavřem. No a uvnitř busu, tak vlastně si můžete otvírat takhle bokínka. A potom ty nouzové východy, myslím, že ty nejdou, ale tady tyhle věcičky, a jak se tomu říká. Jo, takový průduchy, ty se dají taky otevřít. A potom ještě tady tahle věcička. Tak tady je nějaká, co to je? Elektronika. Tak zavři se. A ještě je tady tahle krabička. O, tak tam si můžete něco schovat. Ne, tak. Zavři se. Super. Takže, pokud se vám video líbilo, tak určitě dolů hoďte like, mě strašně podpoří a napište klidně nějaký komentář, třeba ty z posledního videa se mi taky líbily, nějak to prostě zhodnoťte, jak se vám tohle video líbilo. Nemusíte mi psát, já návrhy na nějaký další videa mám v hlavě, vím, co bych asi točil, takže se můžete určitě zase za týden těšit. Nebojte, vydám to videjko, možná to pár dní potrvá ještě, ale bude. Spoustu vás ještě nemá odběr na tomhle svém kanálu, tak ho taky určitě přihlašte, bude se vám hodit do příště a to je asi za mě všechno. Takže já se na vás budu těšit asi u dalšího videa. Mějte se!